Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Buddha Spirit. A mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole. A ty karty nám mají pomoct podívat se na to, jak bychom mohli produchovnit svůj život. Tak já si už ty kartičky tady zamíchám a podíváme se na to. Ještě mám asi chvilku míchat. Tak, čím produchovně ten svůj život? To, co se nám aktuálně děje, jakou medicínu na to potřebujeme? Jeskynka. Tak se na to pojďme spolu podívat. Princip nahoře, ochrana přírody. Princip dole, těhotná žena suší své vlasy. A jako spojení těch dvou energií nám vzniká housenka a výsledný tvar je jeskynka. Tak, princip nahoře, ochrana přírody. Chce se po nás, abychom ochraňovali přírodu. A já musím říct, že mě to poselství trošičku překvapuje, vstaženo k událostem na internetu minulý týden, kdy jsem měl dojem, že se na mě ze všech stran sype to poselství ochraňuj přírodu. Byly ty zprávy o těch požárech a v Amazonii, ale zároveň ke mně přicházely další zprávy o ohrožených zvířatech a podobně. A já jsem si už jednu chvilinku říkal, není to tak trochu přehnaný. Není to tak trochu přehnaný, kolik se toho na mě sype na to, že žiju tady v desných Vizerských horách. Co já můžu tady s tím vlastně udělat. Nejde o to, co já můžu udělat s tím, co se děje jinde, ale skutečně s tím, co můžu udělat v místě, kde žiju. A záleží na tom, jaký pocit mám z toho, co žiju. A já, abych pravdu řekl, neustále řeším jenom bobky po Amálce, po Čivavě. Že všechny ty papírové pytlíky jsou buď zvlhlý, nebo je odpouknul vítr a že ten bobek dám do toho igelitového pytlíku. Možná se vám to zdá trošku přízemní, ale když se pak nad tím zamyslíte a přijde vám informace ochrana přírody, tak to je jako Rajneeshi, měl by se přeci zamyslet. No a pak jdu do krámu a vždycky říkám, prosím vás, už mi nedávejte ten nákup do těch pytlíků. A jednou to zapomenu říct a hned to mám všechno nastrkané v igelitákách. Od jedné řetkvičky po dvě rajčata, takže všechno vždycky musím říkat. Teď, když chodí to poselství ochrana přírody, znamená to ochraňuj přírodu tak, jak ti to přijde, tak, jak ti to chodí, proto, co ty žiješ, ty konkrétně. Ano, taky jsem přispěl na čištění oceánů ve sbírce narozeninový pro mýho kamaráda. Jo? Neříkám to proto, že se tím chlubím, říkám to proto, co všechno si můžu představit pod ochranou přírody a co mi může přijít, že já mám konkrétně dělat. No ale pak se nemusím hroutit, jo, ze všech těch informací, které ke mně letí z toho okolí, jo, co se děje ve světě. Já jako jednotlivec můžu změnit tohle. Já můžu změnit nějak to, jak naložím, jak nakládám s bobkama po svým pejskovi, třeba. Jo, ale musím říct, že jsem to ještě pořádně nevymyslel. Možná byste mi mohli napsat do komentářů, jak to děláte vy, když vám pejsek udělá bobek do... A vy se trávě máte ten papírový pytlík, do kterého to nejde prostě vůbec sebrat. Ať se snažíte, jak se snažíte. Princip dole. Těhotná žena suší své vlasy. Jde o to být v klidu. Jde o to být v klidu se svou velikostí, se svým objemem. Těhotná žena suší své vlasy. Její těhotenství je dočasné. Než porodí.
A váš objem může být dočasný. Váš objem se může měnit v čase. A můžete být tenčí, můžete být silnější, můžete být štíhlý. Jde o to být v tom stavu, tvaru, v souladu sám se sebou, v klidu, v meditaci. A chodí mi suší své vlasy jako informace. Dávám si čas na to, co potřebuju. A je jedno, jestli je to sušení vlasů, nebo že si udělám masku na obličej, a nebo že si budu o 5 minut díl čistit zuby, nebo jestli si udělám péči na nohy, nebo jestli... Doplňte si sami. A když spojím tyhle dvě energie, to, že mám začít jinak uvažovat o tom, jak se vztahuju ke světu, mám začít nějak jinak se vztahovat k přírodě, když k tomu přihodím meditaci a mám na to čas, tak teď mi chodí udělat si čas na to pomoct přírodě. A třeba to pro vás bude, že chodíte kolem nějakého zavšiveného příkopu a teď vás prostě napadne udělat si chvíli a jít ten příkop vyčistit a najednou zjistíte, že tam je malinká studánka. A nebo chodíte kolem jezírka, kde jsou furt papíry a říkáte si, je to úplně zbytečný to sbírat. A teď to seberete, protože těhotná žena sušící své vlasy je, že si dělám čas a prostor na to, na co obvykle ten čas nemám. Ochrana přírody. Na to, abych pomohl přírodě. Housenka. Já sám se tím dávám do procesu. Teprve se proměním v něco jiného, ale zatím jsem tou housenkou. Chodí mi housenka zelí, ujídá zelí. I možná je, že budu muset ujíst ze svého zelí, ze svého pohodlí, ze svého komfortu. A jeskyňka je, že se navrátím tam, kde je mi dobře, kde se cítím v bezpečí. Když teď říkám jeskyňka, možná staženo k víkendu, kdy jsem s kamarádkou probíral hodně úklid, je to také o tom udělat si pořádek doma. Jak můžu chtít napravovat svět venku, dělat velké změny pro ochranu přírody, když sám doma nemám ten ekosystém v pořádku. A jeskyňka mi říká, uklidím si svoji jeskyňku, zbavím jeskyňku toho, co je nepotřebné, vyčistím ji. Jeskyňka. Jeskyňka nemusí být plná. Když je plná, už to není jeskyňka. Už je to zacpaná díra. Hodně mi tam chodí Marie Kondo. Teď jsem si zase připomněl její pořad o víkendu. Umět naplňovat svůj život kvalitou a nikoliv nepotřebnými věcmi. Vzpomněl jsem si dneska ráno na to, jak jsem v dětství pomáhal otci uklízet jeho věci, přenášet je z garáže na půdu a z půdy do sklepa a ze sklepa do druhého patra. Nedovolte, aby váš život byl o přenášení věcí z místa na místo. Dovolte si ten život provětrat, ale provětrat ho jako těhotná žena, která suší své vlasy. A třeba to bude, že použijete ručník a jemně z vlasu vytřete vodu, namísto toho, abyste vzali ten největší fén, který máte po ruce. Tak takhle. Zajímavý poselství. Vůbec jsem to nečekal. A my se uvidíme zítra.
Mějte se krásně.